Sikorek je na světě 45 druhů, u nás jich hnízdí 6. Sikorky patří k potulným ptákům, kteří jsou sice stálí a neodletají na daleké zimní cesty, ale pohybují se různým směrem v rámci Evropy. Za rok jedna rodinka sikorek je schopna pozbírat až 150 kg hmyzu. Sikorky jsou proto nejlepší biologickou ochranou zahrad. Dvakrát do roka vysedí kolem 10 mláďat. Krmí je průměrně 380krát denně a každé vždy dostane nejméně jednu housenku. Při druhém hnízdění často pomáhají i odrostlá mláďata. Sikorka koňadra je největší z našich sikorek, i s ocasem dosahuje délky 14 cm. Žije v lesích, nejraději světlých, ale i na zahradách a v parcích. Hlasem dovede napodobovat nejrůznější jiné ptačí druhy. Schopnost imitace a změny hlasu vedly dokonce k tomu, že ve městech, kde se koňadry naučili úspěšně žít, volají samečci na samičku vyššími tóny než populace lesní. Koňadry hnízdí stejně jako ostatní druhy v dutinách stromů. Sami si je drobným zobáčkem nevyklovají, proto jsou odkázány na dutiny, vytvořené datly a strakapoudy. Zahnízdí i v dutině ve zdi či dokonce v zemi nebo trubce nebo uprostřed hromady klestí. Samička dutinu vystele mechem, lišejníky a kořínky. Vnitřní část pak hebkými travinami, zvířecími chlupy i peřím. Snáší nejčastěji 10 vajíček, sedí na nich kolem 2 týdnů, zatímco ji samiček oddaně krmí. Koňadry a sikorky vůbec jsou vzhledem ke svým drobným rozměrům poměrně dlouhověké. Nejvyšší zjištěný věk u koňadry je přibližně 15 let. Zimu sikorky přečkávají ve skupince, společně hledají potravu a v noci, když silně mrzne, se ptáčci natěsnají do jednoho chumlu, aby se zahřáli. Páry sikorek se vytvářejí většinou nově po rozpadu zimních hejn. Velikost teritoria se pohybuje mezi 0,4 až 3 hektary. Stavba hnízda trvá obvykle 2 až 6 dnů, ale v případě prvního hnízdění může trvat i mnohem déle až 20 dnů. Běžně hnízdí sikorky 2krát ročně od dubna do července. Velikost snůšky závisí zejména na množství potravy, ale i na době hnízdění, stáří samice a dalších faktorech.
Vajíčka síkorky snáší jednou denně, někdy také 2 vejce za 1 den, nebo 3 vejce za 2 dny, nebo naopak s jednodenní pauzou. Délka sezení je 12 až 17 dnů, sedí pouze samička, kterou sameček krmí. Mláďata se líhnou během 1 až 3 dnů, jsou krmena oběma rodiči a hnízdo opouštějí po 14 až 23 dnech. V případě prvního hnízdění jsou krmena dalších 6 až 8 dnů, při druhém hnízdění 2krát déle. S rodiči mláďata setrvávají i přes zimu a ještě v prvním roce života pohlavně dospívají.